Čus ze Švrika, to jsou Švriku z dalšího Minecraftu a lidi, dneska už je to konečně tady, máme tady dneska Vánoce, já jsem to osobně tady hrozně natěšený a hlavně já jsem si našel novou Minecraftovou mapu, která je s vánoční tematikou a je to ještě k tomu Tycoon. Nice, to je to, co jsem prostě vždycky chtěl a díky bohu, vydali to teď před dvěma dny, díky bohu za to. Nicméně, tohoto se jmenuje Santa's Factory, což je v podstatě teda Tycoon, ve kterém my momentálně teda se ocitneme prostě v továrně na hračky pro Santu a my budeme vlastně vyrábět pomocí právě těch droprů a podobně, budeme vyrábět hračky, které budeme instantně ještě balit do balíků a ty balíky ještě do větších balíků, aby to samozřejmě Santa měl jako jednodušší, chápem se, aby se s tím nemusel tahat po jednom. A vlastně ty balíky budeme dávat na jeho saně, který když on odveze, tak za to získáme cookiesky. A za ty cookiesky právě budeme kupovat nový dropry a podobně. Pak třeba bude i nějaká ta automatizace, třeba tam budeme i najímat elfy. Bylo by to hodně hustý, kdyby to tak bylo, protože aspoň nebudeme muset toho dělat tolik najednou. No, jdem se o to nic na tě vrnout, já se na toho strašně těším, jsem na to hrozně zvědavej a uvidíme, jaký to bude, ty krásy. Rovně instantně hodím, že start the map, ale lidi, pokud se vám bude very líbit, už hodně nezapomeňte hodit like, když tady bude prostě klasický 800 likeů, bude to fakt paráda a jinak už to, když tak potom, pokud na to koukáte večer, když tak můžete napsat do komentářů, co vlastně jste dostali k Vánocům. Protože prostě proč ne, jako já si to rád prostě pročtu. Hej, prostě to tam napište. Nicméně kouknem, co to tady teda reálně se píše, že hi, nice to see you, Santa needs your help to deliver all packages. Jasně, potřebuje pomoct s tím, aby jsme prostě, aby dovezl všechny dárky do 24. A teďka nám budou říkat, co teda mu teďko budeme dělat. Pokud budeme mačkat tlačítko, což je tady tohleto, tak budeme teda spavnovat hračky. A zároveň teda potom to budeme i balit, což já už jsem teda jako vím, já jsem tohoto zkoušel, abych reálně věděl, o co go v této mapě. A zároveň, nic víc, tady momentálně nemáme. Máme tady den číslo 1. Santa se teda vrátil, tam máme teda jeho saně. A máme teda momentálně na začátek 1000 cookiesů. Já tady můžu koupit, že první dropper a zároveň i level 2. Ten toho dropru, tady vlastně vidíte, to je ten dropper. A nám, když tady jsme teda zmačkli to tlačítko, tak se nám instantně tady dal do ruky nějaký ty hračky. Takže to můžeme teda nechat momentálně jako krásně zabalit, když máme, kdo to tady lítá. Že to jsou nějaký víly, bože můj. Vypadá to trošku jak teda ty elfové, ale elfové to teda nejsou. No nevadí, nicméně teda nemáme teda teďko dostatek peněz, máme teďko dárečko takhle tyhle ty dárečky, můžeme to tam takhle hezky do toho na to nastakovat, prosím dej mi další hračky. Dobrý, máme další hračky, nějaký autíčko, tady nějaký další takhle hračky, ok, nice. Hned ty dárky takhle prostě musíme dávat tady do tohohle dolů, protože tam jak jsem říkal, se to potom nastakuje a budeme mít prostě, jak to říct, jeden velký balík místo 9, což jako kdo by to sakra nechtěl, je to taky jako zjednodušený. Tak, ok, další hračky, děkuji, tady takhle to krásně hezky zabalíme, jeden druhý dárek a už jenom jeden, aby mi tady teda jako vyjela nějaká hračka poslední, tak už jenom jedna a můžeme to tam teda instantně Santovi teda dát. Koukám, že Santa teda už odjel a no, jasně, tamhle zrovna odjíždí, super, tak to je úžasný, zrovna když mám pro ně připravený takhle balíček. No, co se dá dělat, tak si aspoň připravíme další balíček, když tak prostě na ten další den, nevadí, prostě tady krásně teďko takhle budeme balit, další hetko to tam hodíme. Na začátek to bude prostě takový jako klasicky, úplně takový jako hrozně pomalý, že jo, jako prostě to je úplně normálka při těch tajknech, prostě na začátku to máte strašně pomalý a pak tady vůbec nevíte reálně, co máte jako dělat. Dřív, jako to jsem chtěl říct, jako no, nevadí, hele, rovnej zmáčkní, šup a další bláčky zase dřevěný, nice. Hezky to tady udělej, vůbec se reálně nevím, proč tady je tohleta pec, to teda se osobně teda jako nechápu, proč tady ta blast furnenska, to teda nevím, když má rubikovka, dobře, tak zabal to tam, teďko potřebuji, aby se spadlo zase tlačítko, aby jsme to hezky zmáčkli, a jinak ještě vám teda za chviličku ukážu, co tady ještě reálně jako po této mapě dál potom můžeme dělat, to vám jako ještě ukážu, tady teďko to hezky nech zabalit, tak ty dárky tam rovnou dej, tak. Vlastně, když potom budeme mít dostatek těch cookiesů, tak si můžeme potom odemknout třeba tady tu továrnu, což je Factory level 2 za 1200 a tamhle to, nevím co, jaká to je Factory, jestli level 3, nevím, nicméně tam taky můžeme teda momentálně teda jako dělat asi nějaký dárky, nebo já nevím, ale je to prostě další možnost, kde můžete zase dělat nějaký další jako jiný věci, takže se na to osobně zvědavý, co tady dál ještě reálně budeme dělat. Tady mám dáreček, dobře. Tak, ale ty dva dárky, instantně mu je tam takhle krásně dáme a uvidíme, kolik za to dostaneme těch cookiesů.
Osobně jsem zvědavý, jestli to bude jako nějaká velká pálka, nebo nebude, ale budu tak něj trošičku doufat v to, že to bude trošku větší pálka, jako bylo by to fajn, co si budem. Kdo by sakra nebyl rád za to, že bychom tam jako dostali hromadu prachu teďko z toho, z těch dvou balíků. Možná nám ještě stihneme dát ten třetí. Potřebuje ještě 4 dárky, hele, tak to by možná mohlo vyjít, ne? Schválně, jeden dárek, šup, už jenom 3, takže stačí jenom, když se spavne, já to tam teďko tady hodím. Dobrý, jo, už konečně, tak další dárečky, dej to sem, tak a sem. Dárky tam rovnou spavneme, už jenom jeden jediný a můžu to tam teďko dát, tak šup. Dobrý, a super. Dárek, dobrý, máme ho a dobrý, tak jdem to tam teda dodat ještě teda, pokud to samozřejmě stihne, doufám, že teda jako on teďko nevodjede, protože už začí mi ne, bože můj, zmetek. Dobře, tak tady je faktorka level 3, 3600 cookiesů, tak no uvidíme, osobně teda jsem zvědavý, kolik dostaneme za to peněz, nebo těch cookiesů. Doufám, že dostatek, takže uvidíme. Hele, rovnou to kliknem a jdeme rovnou teda dělat další dárky. Takže jeden, druhý, rubikovky jsem tam naházel, 2 dárky máme další. Bylo by super, kdyby jsme si tohoto mohli odemknout ten dropper level 2, jo. A nebo si můžeme rovnou, pokud bychom měli dostatek prachu, tak bychom rovnou mohli odemknout tamhle to. Oh, jak to jde rychle, ne? O, oh, to je cool. To je cool, jak prostě ten den vám najednou zničení ubíhá rychleji, to se mi líbí. Jen tak koukám. Přijde mi to, nebo jsem nedostal žádný veďko ty, žádný jako ten dáreček, což je docela dostala na prd, abych se přiznal. Jo, až teď, ten tím moc asi nějak buglo, nevadí. Nicméně teda furt stále den teda nemáme. Taky za chviličku by mohl vejít už reálně. A až bude den, tak teda mu teda Santa přijde zpátky a budeme moci, už je den, už to začíná být den. Budeme moci, co? Aha, takže za jeden ten balík těch 9 vy dostanete instantně 2000, to si děláš legraci, takže já už mám teďko další 4000 zase za to má hotový. Takže já mám teďko 4000 stovku, jo. Wow, reálně, hele, hodíme tam ty dva balíky. Pojďme rovnou zajít momentálně sem, já si jdu koupit rovnou hned další továrnu, boom, nice. Konver za 1500 cookiesů a možná to tady bude se teda spavnovat možná rychlejc, ale uvidíme, hele, já ještě zajdu teda mutátko sem, protože tam to ještě teda si bude nějaký možná ještě zpomalený, nikdy nevíte, rovnou si tady kup teda dalšíhle ten upgrade a uvidíme, mám ještě 2000 cookiesů, tak ještě uvidíme, možná tak na ten začátek vždycky vám to spavne takhle 2, chvilku čekáte a pak vám to spavne další 2, jasně. Aha, jenom by bylo fajn, kdyby to bylo automatický a nemusel se tady furt neustále čekat jak dementi, no, to by bylo jako daleko lepší si teda jako se mnou a nemuseli byste furt neustále mačkat tlačítko, že jo. No, tak počkáme, teď jsem to tam zmačknul, chvilku počkáme, půjdeme mu teďko sem, když teda za 1500 můžeme koupit konver, tak to instantně koupíme. Automated tools! No tak to už vypadá jako dobře, takže my budeme moci mít automatické věci, že už nebudeme muset instantně takhle tady klikat všechny ty různý hračky a takhle, ale bude to všechno lidi automatizovaný, no tak to je skvělý. Tak na to se teda těším osobně teda. Pěkně, hele pojďte to tady teďko zaplň, tak super, už máme jich 9, dobrý. Hej, tak na to se těším. To až teďko se vrátí, tak mu tam instantně dáme samozřejmě další dárky, to jako určitě. Ale zároveň mu teda jako samozřejmě sebereme ty cookiesy, který on nám teda přiveze. A koupíme si tu automatickou farmu na ty hračky, to bude velmi dobré, začíná se mi to velmi líbit, ten tycoon, začíná se mi to fakt líbit, počkej si, tak, dárečky další, potřebuji ještě 2 dárečky a můžeme mu dát potom další 2 balíky tam, takže to by mělo být podle mě v cajku, tak super, jeden, druhý, super a už máme 2 balíky, super, tak počkáme teďko chvilku, protože i když on už začíná den, hej, tak to je cool, já jsem teda očekával, že to bude takový trošičku na deal, ale den číslo 4 máme další 4500, ježiš, to je hodně cool, ok, kámo, hele, pojď, dones mu tam ty balíky, nebo balíky, ty dárky mu tam donesem, pojď, hele, jeden, druhý, skvělý, rovnou ještě zajdeme teda sem, omlouvám se za to, že jsem na to zapomněl, ale měli bychom tady aspoň mu kliknout to, že aby se tam teda vyráběly ty hračky, tak, super.
hračky nějaký už máme teda v inventáři, super. A můžeme rovnou teda zajít sem a tady to teda taky můžu zabalit, to je dobrý. A tady můžu dát teda, že automated tool za 3,5 tisíce. No, to zatím teda jakože dávat asi nebudem, protože potřebujeme nejdřív samozřejmě dropper. Jeden a druhý. OK, nic jiného momentálně nepotřebujeme. Já momentálně teda můžu být ještě i tady. Dobře, i ty hračky teda momentálně jsem tady začít. Počkej, ale teďko... Chápu to dobře, že já teďko tady nemusím ani mačkat to tlačítko, ale instantně se mi budou tady spawnovat už ty dárky. No a jestli to tak je, tak to je hodně dobrý. To se mi bude hodně líbit, jestli prostě nemusíme tam mačkat ty tlačítka a bude to dobrý. Jo, hele, instantně se mi dali dva. Ježiš, tak to je velmi, velmi dobré. Jeden, druhý dárek, šup, jeden, druhý, tak máme tady ten velký. A, no tak já tam budu. Hej, já budu neustále furt tady. Dobrý, on už zase odjíždí, takže super. Já ještě momentáčko počkám tady, ještě si to tady momentáčko zmáčknem to tlačítko, aby jsme... Já v těch dárků mám nějak hodně, teda aspoň mi to teda tak přijde. Co se sakra děje, proč těch hraček mám najednou tak tolik, ale... Já jsem za to docela rád, jakože aspoň to bude takový jednoduchý. Hele, jeden, druhý. Ty dárky tam musím teda házet, tak tohoto sem. Další dáreček, ano, takhle tohle. Tady. Tady, ježiš, máte toho, máme nějak moc lidi, teď budeme dostávat ještě víc peněz, mi teda aspoň přijde, čuž to na to, já budu mít další bundle. Nice, už máme dva bundly a tamhle se nám dělá další, ježiš, to je top. Automated tool za 3,5 tisíce, já si myslím, že ono se to bude automaticky možná i balit. Myslím si, že jo, hej. A jestli se to bude automaticky i balit, no tak to tady lidi jako nemáme, potom už můžeme dá skoro co dělat. Maximálně budeme sbírat ty dárky a jen to tam budeme takhle sázet do toho balíkovače. Ježíš, tak to vypadá velmi dobře. To se mi fakt začíná líbit. To se mi fakt začíná líbit. Hele, Santa je tady, takže super. Hoď mi sem ty prachy, díky moc. 4000, skvělý, tady máš další dva balíky. A za 4600 si jdeme teda momentálně upgradenu ještě tady tu věc. Že dáme teda automated tool, jo. Za 3,5. Hele, pojďme to tam hodit. Jo! Jo, lidi, balí se to automaticky samo, yes! Tak to je topovka. Takže já teďkom tady můžu tady neustále běhat mezi tady těma dvouma továrnama, aby jsme tam neustále teda dělali ty dárky. Jo, aby jsme si tam přišli, boom. To se mi začne udělat dárky, já to teda naházím tam a pak už teda se o to nemusím vůbec starat a prostě čus. Budou se mi dárky balit sami, yes. Za 1100 si asi žádný upgrade tady teďko neudělám, to je 2800, 3200, 2500, tak nic. To je celkem škoda, hele, tady ty dva dárky, super, můžu tam teda takhle nasázej, děkuji, už máme další bundle. Ten bundle rychle mu teda musím instantně teda dát ještě do toho vozejku, nebo vozejku, prostě sem. A boom, máš tam třetí, takže bychom tím pádem měli už dostat 6 táců, pokud to teda chápu dobře, že za tady ten bundle dostáváme 2000. Mě by jen zajímalo, jak se to teď tady teda reálně dole plní, jo, jestli ten potom ten dárek, který jako nějaký velký dostanem, nebo jako jak. To by mě, hele, čuš na to, jo, hele. Plní se to, jo. Ale čuš na to, tam dole to taky trošičku mě přijde až jako divný, nebo jestli ten dárek vyleze tady. Hele, necháme se překvapit, je možný, že ještě momentálně tam není dostatek těch dárků. Uvidíme celkem, mě to zajímá. Jo, tak lidi, je to tak, no, automaticky se mi to prostě hodí do inventáře a je to hodně hustý. A čeště, tak máme teďko 7100. To je taková parádička. Ok, hele, naházej tam ty dva bundly, pěkně. A rovnou to instantně můžeš jít tady teda nějak zase upgradenout. Za 2500, za 3200, 2800, tak tohleto. Tady máme další dropper, dobře. Už máme 1100, jo, to je škoda. Ale budou se nám teďko daleko rychleji zdropovat, alespoň tady z tohohle se nám budou rychleji zdropovat dárky. A až upgradeneme i tyhle ty dva, ježiš Maria, to bude rychlost. Jo, teď vidíte, se nám spavnou další dáreček, skvělý. A za chvilku se nám spavnou zase tři. Super, tak jo, takhle bychom to teda měli. Jeden dárek máme teda tady, já bych si ještě zašel momentáčko tady zpátky. Samozřejmě, abychom tady teda jako rovnou klikli hned na další tvorbu dárku, protože potřebujeme samozřejmě dělat další dárky. Teď jich tam máme teda momentálně dva, že jo, pokud se teda nemýlím, ty dva bundly. Já tam rovnou hodím teda ten další bundlet, máme teda ty tři, aspoň minimálně dostaneme teda těch 6000 jako předtím. Ještě tady mám teda jako další dárky, takže bychom to teda mohli ještě nechat rychle zabalit a pokud se nám to teda podaří, hele, další bundle už mám rovnou.
Pokud se nám to teda podaří, tak bychom teda rovnou ještě teda tak ne, tak už mu teďko zase odjel. Do ajzlu. Já vždycky to nedokážu, nebo neumím prostě nějak vychytat, abych to prostě nějak takhle udělal, že jenom někdo přijede, tak mu tam naházím prostě všechno a pak ještě můžu něco dodat, no tak nevadí. Hele, tady to je za 3600 cookiesů, takže já jen přemýšlím nad tím, že teda tam už bychom taky mohli jako něco už jako koupit, jo. Že bychom minimálně jenom tu továrnu tam mohli prostě koupit a dostávali bychom strašně moc peněz. Ale uvidíme, ještě to kupovat nebudem, protože přece jenom ještě tady musím teda zabalovat nějaký ty dárky a ještě doupgradit tuhletu, že jo. A tuhletu továrnu, aby jsme to teda taky měli takový všechno jako automatický a bylo by to prostě všechno super, že jo. Tak, tady máme teda další bundle, koukám, už mám teda už hned na začátek teďko, až on teda přijede, tak mu tam instantně šoupnu 3 bundly, což je super. Možná bychom teda potom mohli mu tam šoupnout ještě další bundly, uvidíme. Jsem to celkem zvědavej, ale no uvidíme, hele, pokud to budeme stíhat, jo, pokud bude čas, tak se mi to snad jakože podaří, no hele, dej mi dárky, těle, šup, dobrý. Hele, 6000 cookiesů, pojďme to tady upgradenout, máme 7800, jeden druhý upgrade, teď nám zbývá teda 1100 cookiesů, což vůbec reálně nevadí, ale to balení těch dárků bude teďko extrémně rychlý a vlastně za 3 spavny bude mít, budeme to mít úplně totálně plný. To bude hodně hustý, na to se těším, to bude velmi dobré. To bude strašně rychlý, hele, tyhle ty dárky můžeš dát dolů, dobře, rovnou další 2. Jeden dáreček, druhý dáreček, ještě potřebujeme tamhle dole 3, sakra. Jeden dáreček mi chybí, hele, mám teda 4 bundly, pojďme tu ty 4 bundly tam mám teďko dát. Jinak, až on se teda vrátí s těma penězma, s těma cookiesama, tak my už budeme schopni teda koupit teda vedlejší zase továrnu, konkrétně tu třetí a poslední. A bude to velmi dobré, jako já věřím na to, že budeme schopni potom nejen koupit továrnu, ale koupit i další věci zase nějaký, jo. Hele, šup, dárek, dobrý. Hele, já už mám další 2 bundly, rychle to musíme stihnout, než on odjede, protože jestli to nestíháme, tak jsme úplně totálně v řeči. Hele, jeden, druhý, dobrý, jen tak jsme to stihli podle mě, za chviličku on podle mě odjede. Protože, jo, už se podle mě úplně totálně tak jako, že jo, hele, vidíte to tamhle, jo, už začíná být noc. Ty, fakt jsme to stihli jen tak, díky bohu za to, že jsme to takhle dali. Hele, já tam teďko ty dárečky ještě nechám zabalit. Jeden, druhej, jeden, druhý, ne, jsem nechtěl, sakra, takhle, dobrý, děkuji. Jeden, druhej a jeden, dobrý, jak máme to takhle. Tak a potřebujeme už jenom dva dárečky a budeme mít další bundle. Dobrý, jeden máme zároveň u sebe, protože se nám vytvořil v té továrně. Druhý budeme mít tady z těch mini dárečků, nebo mini dárečků z těch dárečků, co balíme sami. Dělají to naše malé ručičky. A půjdeme potom teda dál, no, do té další továrny. Tam už jsem teda reálně zvědavý, co tam teda reálně bude, jako že když tady máme automatickou továrnu, tak co bude sakra tam, jo. Jako, jaký sakra progres tam bude, to jako fakt nevím. Hele, mám 3 bundly by the way, jo. Takže bychom možná mohli stihnout i 5 bundlů příště, no. Uvidíme. Hele, už je tady, takže super, měl bychom dostat teda cookiesy a rovnou to můžu instantně hodit 4 bundly, děkuji, super. What? Teď já mám 13 000, no tak to instantně tady... Počkej, takže už to nemusím teda donášet přímo k němu, ale rovnou mu to teda bude výjíždět do těch saní. No tak to je topovka, dobré, to se mi hodně líbí. Tak, kde můžeme teda koupit nějaký takhle ty věci? Ok, production level 2 za 6400, tady máme nějaký production automated tool za 3500, další bundle tady mám, nemůžu ho hodit na to? To nemůžu, no. Tak, za 3600, jo, schválně. Jo. Takže jsme to koupili tu automatizaci, to je super, ale jako nemáme tady žádný ty dropery, no tak to je docela napr. 4900, hele, 4000 to je to nejlevnější, co můžeme MDAčko dát, takže to takhle zatím MDAčko necháme. Ono to aspoň teda bude dávat nějak ty věci dohromady. Tady dám teda další bundle, ok. Aspoň tady tohleto jedno se nám tady teda tvoří, to jsem osobně teda jako docela rád, aspoň jeden ten dárek se nám tady... A bundle! Rychle, těli, budem vzít to! Dobrý, tak to bylo jen tak, tam vidíte sluníčko jak jde dolů, ty krása, to bylo jen tak. Jinak tady production level 2, takže to budeme moci mít další produkci, tady z téhle strany, a tady bude production číslo 3 a to budeme mít tady z té strany.
No, to bude hodně zajímavý. To bude hodně zajímavý. Takže on teďko vrjel a my musíme teďko tátarem zase udělat nějaký bundle, aby jsme to potom odevzali potom, no. Musíme prostě čekat zase. A další bundle. Santa už je zase zpátky tam, můžete si všimnout, že teďko přijel a přinesl nám dalších 12 000, takže super. V tom případě, já teda koupím teda nějaký ty dropry zase. Hele, dropper číslo, jaký koupíme, ty kráso. Hele, já bych to viděl spíš možná takhle, ať máme od každého jeden. 4600 ještě stále máme, bohužel nemůžu investovat teďko tady do ničeho. Nemůžu investovat tady něco, to je za 6000 už dokonce. A tady to je za těch 12, no tak to je pěkně na prd. Hele, hodím vám tam tyhle ty bundly, jo. Tady z tohohle by teda teďko instantně měli teda konečně už nějak jako někdy snad vyjet nějaký ten bundle. Hele, teďko už by tady mohl být, ne? Hele, je tady, je. Super. Jo a jede k němu, vidíte to další sami, hele, čekaj, schválně, jak to bude vypadat, jo. Yes. Je tam další, paráda. Takže tohle už je automatizovaný, to je hlavní. Příště, nebo příště, až on zase jako přijede, tak bychom teda mohli zase mu tam něco takhle šoupnout. Jakože by se koupili za ty cookiesy další věci. Další ty dropery, to by bylo fajn. A další bundle mám, rychle musím to ještě tam dotáhnout, rychle. Dej mu tam ten bundle. Dělej, to stíháš. Bum, máš ho tam, dobře. Teď by mě celkem zajímalo, kolik těch bundlů tam reálně budeme mít, protože teďko to vypadá, že jich bude mít sakramentsky hodně. V tom vozejku. Ale tak uvidíme, no, jako teď, to by mě fakt jako zajímalo. Hele, uvidíme, až se vrátíme. Protože teďko musíme zase bohužel jakože čekat, no. Nic jiného nám teďko nezbývá, takže já teďko jenom nahrabu zase nějaký ty dárky. Ano, tady dáreček další, super, kolik jich mám? 8, jo, takže budeme mít další bundle od nás, skvělý. Mám ještě jeden dáreček u sebe, máme teďko dva. Ty dva, to bude paráda, to bude cool, to bude v pohodě. Takže hele, šup, další. A jdeme pobalit zase růčo. Mě je sakra, 12 000 máme jenom, jo. Tak to je docela málo, já jsem teda očekával, že dostaneme víc, no nevadí, nicméně já tady teda ještě zabalím dárky. Šup, ať to máme hezky všechno zabalený, no my se mi teďko docela ještě jich tady docela dost spavnuje takhle hezky. Hezky budeme mít další bundle, skvělý. Paráda, teď jich máme 5, jo, by the way, těch bundlů, což je docela dost, takže si myslím, že možná ještě příště, až on se vrátí, tak těch peněz budeme mít daleko víc, ale nevadí, nicméně. Tohleto, teďko můžeme toho využít a já bych teda koupil možná další produkci, protože kdybych teďko koupil dvě věci tam, no tak sice to bude mít jako vyupgradenutý, nějak líp, jo, ale no, neurychlí to tu produkci, mně přijde teda moc, no. Když koupím tady, tak to si myslím, že tam budou vše věci za 12 000 a vejš. Hele, tak uvidíme. Boom, produkce, 3600 momentálně teďko máme ještě. Tady to za 7 000, za 7, za 8, za 9, Ježíši Kriste, takové pálky, to je úplně šílený. Yes, lidi, teď jsme dostali teda 18 000, no tak to je parádička. To už je docela dost, jako abych se přiznal, ale teďko mám teda u sebe jenom dva bundly, takže teďko to, no to, ta, to příště, co bude, tak si myslím, že teda budeme mít docela dost málo peněz, ale uvidíme. Hele, teďko, když máme teda 21 000, tak instantně teda půjdeme teda koupit, asi, já nevím, možná to bude levnější, když koupíme spíš ty upgradey tady, jo. Takže koupíme za 5300, můžeme koupit vlastně všechny tři, raz, dva, tři, díky. Všechny tady ty upgradey máme, takže budeme teď dostávat daleko víc těch bundlů tam od tamtuť. A ještě máme 4200, což bohužel nemůžeme investovat do ničeho, což je úplně hrozně špatný. Mě to úplně štve, že jich tam nemůžeme prostě mít víc, no ale tady 4 bundly, děkuji. Tak a já jdu instantně teda si ještě tady teďko objednat nějaký hračky. Aby se nám vytvořili, nebo aby nám to vytvořili ty elfové, nebo kdo to sakra vytváří, no, rozumíme si. A zabalím aspoň nějaký jeden bundle sám, no, uvidíme. Ať to prostě jede co nejrychleji, prostě. Mně už přijde, že spíš tady Mumda tady jakože čekám, jako spíš než že bych tady jakože to tady tomu nějak úplně totálně šéfoval. Fakt mi Mumda teďko přijde, že bych spíš tady jako neustále jenom čekal, hele. Šup, jeden bundle, dobře. A ok, teď potřebujeme kolik hraček tady? Dvě hračky potřebuju, jo. Ty dva bundly už tam teda nestíhám, no nevadí. Dvě hračky a pak to budu asi začnu balit všechno asi tady, protože přece jenom budu neustále u zdroje a furt neustále budu moci tam mačkat to tlačítko, kdo by to jako nechtěl, že jo, takhle. Bude to jako jednodušší. Jeden, druhý, dárky tam dám a
Jdu momentálně asi sem. Oh nice, vrátil se a získal teda 14 000. Není to nějak extra hodně, ale aspoň jako takhle něco. Nicméně, teď mu tam už rovnou na začátek hodím teda 6 bundlů. Teď už jako fakt toho máme docela dost teda jo. To už jako fakt zírám. A tady rovnou 7 000, můžeme tam dát rovnou 2 upgradey, tak co si teda vybereme? Hele, rovnou vezmu asi teda ty první dva, protože je to to nejlevnější, co můžete mít. Máme tady teda první dva ty dropery a můžu koupit za 8 000 a za 9, ježišmá, takže tím pádem potřebujeme nějakých 18, možná víc tisíc, 18 se vypadá, no. Doháje, no a tak to by mělo být úplně v pohodě, protože 18 000 jsme úplně totálně v pohodě schopní jako vydělat jen tak jako pomocí těch věcí, co tady jako budeme dělat jako růčo, jo. Takže by to mělo být cajku, ale mám další bundle, tak mu to tam instantně ještě půjdu asi hodit, protože se začínám trošičku bát o to, abychom teda stihli další zase dodávku, že jo. Tak, dobrý, hele, šup, zmačkni tlačítko, rychle tam jdeme, pojď. Spamni se tlačítko, dobrý, tak. Je tady stále on, je tady, furt tu stále je, dobrý, je to v pohodě. Donesem to tam a budu se modlit za vyšší peníze. Yes, lidi, dnes jsme dostali 28 000. No tak to už je teda jako paráda, no. Máme 31 dárců, jako je vidět, že fakt teďko ta produkce prostě těch dárků strašně moc rychle vzrostla díky tomu, že jsme tady kupovali ty upgradey a všechno možný, že to fakt je teďko šílený. Tak jo, hele, koupíme teda další tyhle ty dropry, jeden, druhý. Máme stále ještě 14 000, takže já to vidím asi na to, že buď to investuju tady do něčeho, třeba do nějakého upgradeu tady něčeho, možná za těch 12 táců, aby jsme teda koupili ten nejvíc drahej, ano, takže mám teďko 2000 ještě u sebe, no ale jakmile koupíme teďko tohleto všechno, což myslím si, že s tím dalším, jak on momentálně teďko dojede zase zpátky, tak to instantně budeme moci koupit, protože je 11, 10, takže 21 a 9,6, takže nějakých 30 000 potřebujeme na to, abychom to takhle udělali. A takže až on teda přijede, tak to instantně skupujeme a pokud nám ještě zbyde 12 táců, tak rovnou koupíme tu zónu. No se těším jak svin. Teď nechci nic říkat, ale teďko před chvíličkou mě teda úplně totálně šíně přišlo, že tady úplně strašně moc těch balíků se tam teďko naházelo. Jinak by the way máme 54 000, já jsem se teďko fakt tady chvilku čekal, protože už jsem jako se nechtěl furt neustále pozývat, když jsem si dal jenom jeden upgrade, prostě mi to přišlo úplně takový mech, no, známe se, no, ale koukněte na to, tady jsem se teďko upgradenul i tamhle ty a máme ještě ten upgradenutý taky. Počkejte, já tam rovnou teďko hodím ještě ten jeden bundle, rychle, prosím tě, musíš to tam rychle stihnout, šup, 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 další bundle, super. No a za těch 16,5 tisíce teďko už asi moc toho jako nekoupíme, 21, 23, 24 a 26. No, uvidíme, no, jestli to dáme, podle mě dáme tak maximálně dva, jo, uvidíme. Ono je jako, ale možný, že fakt jako, jak jich tam strašně moc teďko jelo, jak jsem vám to teďko říkal. Takže bychom mohli jako dostat hodně teďko těch peněz, no, ale hej, uvidíme. Fakt jako ono tím, jak jsem tam teďko dal ty upgradey i odsud, a ještě i tamhle, jak máme ty upgradey, tak to teďko fakt jako jede strašně rychle, no. Takže teď se fakt necháme tady překvapit, jestli fakt dostaneme ranec prachů a ukončíme tu hru. A nebo budeme muset zase čekat. Stále tu vyčkávám a čučte a to už je tady tak kolik. Tak počkej, 78 tisíc jo. No tak to je to docela jako ranec. Jeden, druhý, třetí, 26. Oh, kámo! My jsme to dokončili. My jsme koupili úplně kompletně všechno, co tady teďko reálně můžeme koupit. Já fakt teďko nic jiného už koupit tady nemůžu. Koukám tady na to, koupili jsme úplně kompletně všechno. Teda jenom si říkám, že jako čekal jsem, že se mi tady teďko ukáže jako nějaký něco jako že Tycoon Completed nebo něco jako takovýho, ale neukáže se mi teda vůbec nic, což teda docela jako že zírám. No, nevadí, nicméně, ale viděli jste sami, že jsme koupili kompletně všechno v této továrně, co jsme teda reálně koupit mohli a teďko už je to jenom na Santovi, aby neustále tady jako jsem vždycky přijel a vlastně nechal se prostě naložit celý ten náklad. Prostě teď už to jde úplně totálně rychle. Teďko už prostě ho nic nezastaví, teď by to měl všechno zvládnout. Takže asi tak lidi, dneska to tady ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dejte like a lidi, užijte si dneska Vánoce. A mějte se. Čus.